5 zł. Teraz ja tuky musím mi... Čekaj, neze, tak, staneme fajně, vidíš, čekaj, to mi na sebe skohyčilo. No, tak, vidíš, teda vidíme, tak mám tačku. To je svojica. Obej, že taky kudy. Taký což, vidíš. Kurde, to je nemožlivé, teraz to ty, ono, jo. I to ještě je z vodoščelné, víš, jako, ne? Vodoščelné to ještě je. Zdjęcia robi, przybliżą, wiesz, jako... No, pierwoństwo drogi, no. Wszystko dzisiaj. Tak. Wszystko pierunie.